Dobrý den, máme pro vás připravený nový díl Pardubického zpravodaje. Pojďte se na něho podívat. Až 20 000 tun nebezpečného odpadu ročně. Takové množství by mohla zpracovávat spalovna odpadu v Rybitví na Pardubicku. Firma AV, která areál vlastní, by mohla spalovnu spustit. Po 2 letech obnovené řízení o vydání integrovaného povolení, ale teď krajský úřad v Hradci Králové na 4 měsíce přerušil. Spalovna chemikálií v Rybitví je opět ve hře. I přesto, že to vypadalo, že se podaří městu Pardubice areál odkoupit, nyní se rozbíhá nové kolečko o nejrůznější povolení pro samotný provoz. O vydání integrovaného povolení nyní bude rozhodovat krajský úřad Královéhradeckého kraje. Řešíme to z toho důvodu, že krajský úřad Pardubického kraje upozornil na to, že by mohl být v této věci podjatý. Já jsem předpokládal, že to dospěje do tohoto bodu. Bohužel. Proto už jsem loni v únoru zahájil jednání se společností AV. Prosinci na základě toho jsme dostali nějakou nabídku, ale ta nabídka byla ve formátu, že vlastně společnost AV udělala ocenění kvality a hodnoty toho projektu v případě, že dodělají tu spalovnu. V tu dobu se jednalo 80 milionů korun a požádal jsem je, aby přehodnotili své stanovisko. Koupě areálu tak zatím neskončila dohodou. Firma AV chtěla už dříve získat kladný posudek EIA, který hodnotí dopad odpadu na životní prostředí. To ovšem nezískala a proto zažádala o integrované povolení. Po nevydání žádosti krajem ani ministerstvem životního prostředí z důvodu územního plánu Rybitví, který se spalovnou nepočítal, se firma začala soudit. Nejvyšší správní soud rozhodnutí krajského soudu i ministerstva zrušil. Obec Rybitví nyní připravuje změnu územního plánu. My jsme museli pojmenovat nově tu plochu, kde ta stávající spalovna je. Ta plocha se nazývá plocha pro nakládání s odpady. My bychom z toho rádi vyloučili nakládání s odpady formou termického spalování nebo termického zpracování nebezpečných odpadů. Nevím, jak to všechno dopadne. V současné době je to ve fázi projednávání námitek. Za mě já vnímám největší riziko s tou logistikou a s tím nakládáním těch nebezpečných odpadů v okamžiku, když se přiváží do této lokality, nese na transportují do spalovny. Jak celý proces skončí a zda spalovna opravdu bude fungovat, zatím není jasné. Bude také záležet, jakou novou cenu společnost AV městu v případě odkupu areálu nabídne. V únoru by magistrát měl obdržet podklady nově i s naceněním kompletní likvidace spalovny, včetně odstranění ekologické zátěže. V březnu nebo dubnu by pak mělo případný odkup projednávat zastupitelstvo. Rozruch kolem letiště vyvolaly minulý týden signály Pardubického kraje o možném vystoupení ze společnosti EBA. Kraj znovu otevřel otázku ceny a samotného smyslu nového terminálu. Nejistotu ale brzy ukončilo společné jednání vedení společnosti EBA, města i kraje. Ještě začátkem minulého týdne se skoro zdálo, že plány nového letištního terminálu půjdou k ledu. Jasno do hrozícího sporu vneslo až jednání městské a krajské rady. Já si myslím, že nejdůležitější jednání proběhlo nyní. To znamená, my jsme se potkali rada města Pardubic, rada Pardubického kraje, zástupci představenstva a dozorčí rady. A vyslechli jsme si odůvodnění paní ředitelky, protože stavět bude EBA. To znamená, EBA přišla obhájit důvody pro to, proč se musí stavět. My jsme jako město samozřejmě tenhle ten krok podporovali od začátku. Kraj také, ale kraj k tomu měl nějaké připomínky. Oba akcionáři se nakonec shodli na pokračování projektu. Jeho cenu ale chtějí ještě prověřit. Je to spíše o tom, že opravdu se ještě podíváme prostřednictvím externí firmy, jestli opravdu všechny věci obsažené v tom projektu terminálu jsou opravdu na tu takovou úroveň, kterou Pardubické regionální letiště potřebuje. To znamená, nebudeme v žádném případě měnit projektanta, nebudeme chtít změnit zásadně vůbec projekt. Je to spíše podívat se o tom, jestli věci typu vzduchotechnika, elektrorozvody, jestli jsou opravdu udělány tak, aby nebyly zbytečně možná nadimenzované. Kvůli úbytku ruských cestujících pak letiště změní svoji strategii. Zaměří se na pravidelnou i charterovou přepravu, regionální nákladní dopravu a posílí zázemí pro majitele letadel. Dopravu na nadjezdu Paramo čeká o víkendu omezení. V rámci realizace druhé etapy stavby Pardubice Trojice budou probíhat práce spojené s vystužením mostního provizoria. V sobotu 6. února od 8 do 14 hodin bude proto provoz řešen na 40-metrovém úseku Kyvadlově. V neděli 7. února pak bude mezi 13. a 16. hodinou mostní provizorium uzavřeno úplně. Nákladní doprava bude mít od 13 hodin v daném úseku zákaz vjezdu. V době uzavírky budou po městě vyznačeny objízdné trasy.
Magistrát Pardubic vypsal v pořadí druhé výběrové řízení na hlavního architekta města. Předchozí řízení bylo zrušeno. Komise totiž nevybrala ze dvou přihlášených vhodného kandidáta. Požadavky na uchazeče zůstaly i v novém řízení stejné. Kromě běžných dokladů by měl uchazeč k přihlášce připojit také svou vizi rozvoje území Pardubic v oblasti architektury a urbanismu. Uzávěrka přihlášek je 2. března. Pardubice jsou bez hlavního architekta od konce loňského listopadu, kdy tuto funkci složila Pavla Panová. Už v příštím týdnu čekají budoucí prvňáčky zápisy do školy. Ve středu 10. a ve čtvrtek 11. února se má přijít zapsat 1150 dětí. Rodiče mohou dítě přihlásit na libovolnou základní školu. Přednostně však budou přijímáni předškoláci s trvalým pobytem ve spádovém obvodu dané školy. Kapacity pardubických škol jsou pro zápis na školní rok 2016-2017 v rámci jednotlivých školských obvodů dostačující. Celkem se má otevřít až 47 prvních tříd. Přijďte a zůstaňte v Pardubicích. Takový vzkaz vysílá radnice mladým lidem prostřednictvím nabídky startovacích bytů. Zažádat o ně bude možné už tento týden, ve čtvrtek a v pátek. 4. a 5. února bude na magistrátu v ulici U divadla možné podat vyplněnou žádost o takzvaný startovací byt. Město se netají tím, že podmínky jsou přísné a cílí na perspektivní mladé lidi. Žadatel o byt musí být ve věku do 30 let. V případě, že se jedná o manžele nebo partnery, tak součet jejich věku nesmí překročit 65 let s tím, že jeden z nich musí být aspoň ve věku do 30 let. Dalšími kritérii a parametry tak jsou samozřejmě příjem jednotlivce minimálně 16 000 hrubého korun s tím, že ten příjem do něho není započítávaná jakákoliv dávka státní sociální podpory ani sociální pomoci, to znamená musí být skutečně z výdělečné činnosti. Žadatel také nesmí dlužit městu, jeho organizacím ani státu nebo zdravotním pojišťovnám a nesmí být vlastníkem žádné nemovitosti určené pro bydlení. Naopak nemusí mít v Pardubicích trvalé bydliště. Těmto lidem jsme se rozhodli usnadnit start do rodinného života a i na startu pracovní kariéry tím, že dostanou zvýhodněné nájemné po dobu určitou, to znamená 4 let, s tím, že první 3 roky to nájemné je ve výši 50 korun za metr čtvereční a 4. rok 80 korun metr čtvereční. Podrobné podmínky žádosti i popis nabízených bytů zájemci najdou na webových stránkách města Pardubic. A to je z pardubického zpravodaje vše. Mějte se hezky a budu se těšit opět na viděnou.